Dobré ráno, já vás všechny moc zdravím. Dneska je neděle 25. září. Já jsem včera nevydala žádné video, tak jsem si řekla, že bych mohla dneska od rána natáčet nějaký vlog. Uvidím, jestli bude teda jenom z dnešního dne, nebo jestli to natáhnu ještě do tady toho týdne následujícího, co bude. Takže to ještě uvidím, podle toho, kolik budu mít materiálu. Jinak teď už slyšíte, manžel meje auta zvenku, já mu teď půjdu pomoct a začnu je vysávat uvnitř, aby toho nebylo moc. A pak se nějak společně s manželem pustíme do oběda. Máme to tak nějak naplánovaný, já už tady mám rozdělený prádlo tady v kuchyni hromádky, jestli to taky tak máte. Tak hele. Takže hromádky mám hotový, první pračka se pere, vyvářka a pak budou následovat další hromádky, co mám nachystaný. Mezitím teda bychom teď začala ty auta vysávat, pak ten oběd, pak uvidíme, jestli asi půjdeme s Trokem na procházku, možná nějaká houba nebo něco takového. No tak uvidíme. Jako práce je dost, tak uvidím, co natočím. Takže hezké pokoukáníčko. Já už mám auta vysátý, vyndala jsem si, než jsem šla ven, takhle masíčko ven. Dneska budeme dělat stejky, takže tady vám udělám jenom takovej rychlej náhled a určitě zpracuju video recept a bude tady zase na YouTube.
já mám první várku dopranou, takže si to jdu vydat. A já ještě musím vyndat rovinu maso, takže mu vyndávám jedno syrový maso takhle z mrazáku na rozmražení a do rána ho nechám v lední, na lince, na tácku a mám teda svalovinu hovězí s chrupavkou. Protože kluci tady zítra zůstávají doma, protože jsou stále jako nastydlí, kašlou, rýmu mají. Tak já jim tady dělám knedlíky, takhle, z Lidlu, na rychlovku, borůvkové knedlíky. Tady už se mi vařej. Že už během chviličky je budu vyndavat a budu je mít na zítra. Měli jsme je už tady ten týden mrvňkový a teď máme teda borůvkový a byly vynikající. Měli je v akci v Lidlu, je jich tam 600 gramů a je jich tam takhle no, borůvkové tvarohové knedlíky. Občas takhle zamíchám. Nechám je vždycky, když vyplavou, tak kolem 6 minut je nechávám. A dneska už je pátek, 30.9. Já jsem nějakou dobu fakt nenatáčela, protože byl konec měsíce. A my se dneska chystáme, nebo už jsme začali, vypouštíme bazén na zimu. Tak trošku něco děláme, takže já už taky bundu, gumáky a jdu na to. Už tady čekáš. Pojď ty, čmuchálku. Thank you.
Pojď. Začátek. Bazen ještě, ne. Už se nám to vypouští. Tady máme jedno čerpadlo. Už to valí vodičku. Už je tady potopa. A druhý tady. To je přes filtr. Té vody. Kdo chce ňamku? Kdo chce ňaminku? No, ňaminka. No, no pojď. Pomalu, pomalu. Au. Všechno, volno. Jo. Divizna. Je to naše divizna. A máme vypuštěnou vodu. Máme takovýhle. No. Máme kivy. Ukaž kivy. A tady je ta spojka, kterou... Je, to je tvrdý. A to je špatný. Musíš si utrhnout měkký. Takže ho mám vyhodit. No, můžeš ho ochutnat, ale tady. Jo, tohle je třeba měkký. Se mi to nechce zaostřit. Jo, to je měkonký. Tohle ochutnej. A ještě tady je jedno. To je taky měkký. No toho bubáka ze zádu, toho vždycky dám pryč. Ale ujde. Takhle vypadá kníčko. Taky měkký. A Roky tady zase ožírá. Vidíte ho, jak tam čmuchá? Kde je tam ta? Že jo, kde je tam? Má to kiwi. Tady je dobrý kiwi. Tohle ochutnej. To jsi žrala si. Roky, no, to ti chutnalo, vy? Kuba ti dal tvrdý. Tak ještě jednomu dáme. A sežral ho. Tak a další půl hodina je zabita. Jsem tam? Jo. A už tady máme další den. Ráno, sobota, 1.10. A jdeme rozebírat. Už finálně. Už tady máme dole tyhle pulty. Ty tam jsou vidět? Jo, no nějaký. Jenom ty vzáděž. Takže je to třeba můžeš ukázat. Thank you.
už jsme na konci tohohle toho vlogu. Já nemám udělaný závěr, jak vidíte, tak tady upravuju ten vlog, na který jste teď dokoukali. Na začátku jste viděli, že ještě tam peru v pračce, která teda včera, když jsem ji chtěla pustit, tak selhala. A protože už jí mám nějaký 18. rok, tak jsem si řekla, že si koupím novou a že vyzkouším i nějakou, jakoby, já jsem měla AEG, takže vyzkouším nějakou levnější značku. Takže mám objednanou pračku, měla by mi přijít teďko v úterý 4.10. Tak určitě natočím, povím vám, jak jsem s ní spokojená, povím vám, jaká to je a tak, to teďko nebudeme tady rozebírat. A jinak doufám, že se vám vlog líbil. Ten oběd, který jsem dělala ve vlogu, ty stejky, tak určitě vydám videorecept. Nevím, jestli zítra se mi povede. Uvidím, budu se snažit co nejdřív. A jinak vám přeju hezký podzim. A pokud se vám vlog líbil, tak dejte prosím like, odběr, sdílejte, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!